Vidíš, To je tak hluboký, nebo tady je někde... Ty pesko! Ale běž tam. Nemáte z ní nic Našu kousce. Pojď! Hej, ty Dobře! Počkej, mám rozlišat. Já nevím. Asi jsou... Dělej! Hej, Michale, to jsou ti malí. To je jedno, tlasně má, padej. Michale, ty stráči! Je to silná! Pane, co bublá, tady bude. Šahej tam někde. Jo, tam je už vidím. Tam, je rovně. A máš jo. Umáte se. Rovně. Dělej post taky. Máte bacha, už tě vidí. Fuj, tady jsou taky ty sračky a různé. Love jelly. Dívej, tam je. Sedu na tebe. Proč jsem si nevzal brýle? On dosáhne. Pod vodou. Máte stop se, letě. Hej, tam, já ji viděl. Dejte mi bačko, dej. Ty tam půjdeš taky, nebo co? Jo. Ondro, vidíš? Jo, na druhé straně. Co ne, pojď tam, vole. Já uspiju. Tak tam taky skoč.